Čauky čauky, vítám vás Monster.cz při mém druhém let's play nebo gameplay z Minecraftu a jsme opět na serveru Minecraft Titan, tedy MC Titan ve skrytce. A půjdeme opět na Skywars. Chtěl jsem totiž Survival Games, ale na Survival Games zase tam na tom serveru nikdo nejde. Jsou tam 4 na jedné mapce zase. Takže radši jsem dal za Skywars. No a mě nezbývá nic jiného než říct, tak jdeme na hru. Jsme takhle v nějakých hradech. Tak jsem radši tady čanky. Tamhle ještě jeden hrad, tamhle jsou, no. Je nás tady 1, 2, 3, 4, 5. 5 lidí asi. Nebo víc, já nevím. No, takže máme tady zatím divné blbé věci. Ale to jsou ještě nějaký časty a tam určitě už budou nějaký lepší. Máme jeden z nejlepších hradů. Nebo ne? Ne, nemáme. Ne. Přehnám se. To je lektor ohrně v pozornosti. Co dělají dveře tady? Mají být tady. Takže nemáme nejlepší hrad. Máme ten jeden z nejhorších, ale jsem vždycky chtěl být v tom. No. Ale nejde to tak nic. Jsme tady v nějakém podzemí. Gold tady máme, uhlí, diamond a jo. Mě furt bublá tenhle tvar. A máme tady dobré věci. Oh yeah. To je něco jiného. No, nepotřebuji. Ne, jsem nechtěl. Věci jdou. Jo, ale to. Nemáme? Ne, nemáme luk. To je dobrý. A máme blbý trumpáč. Ne, máme dobrý. Teď to tady rozkopeme. A vytěžíme se z toho... Já se vám zletěl. A vytěžíme se z toho nějaký oblečení a meč. Emerald asi kovenem kopat nebudu. Máme uhlí ještě. No a zase nám torčka, to je super. Zde s vodou a nevidí to. Máme tady dobrý lektory. Dáme takhle sem. Ne, jau. Takže. Půjdeme ještě. Já mám rybářský průd, tak nic. No. Takže za první musíme ještě si udělat kdo. No prčic! Tady jsme tuhý. Překvapil nás, jsme to vůbec nečekali. No, takže jdeme někdy jindy do mapu, ale jdeme na další mapu. Tohle je jedna z nových map. Jupi. Oh je, nová mapa, to mám nejradši. 4, 3, 2, 1, hrajeme. Zase jsem spadl sem. Ne, počkat! To nejde vylíst. Tak to je tady super místo. No. Super. Děkuju. A děkuju. Já se ven nedostanu. No, super. Já to úplně trolím, takže já se ven nedostanu. Ne. Čem? Ne.
Super. Jo, dobrý, už jsem venku. Asi měl asi všichni potíž. Tak vidím. Všichni jsou dole, svět nahoru, ne, jsem zkoušel. Ty už tam mě splezli. No, já jsem to tady jedinej trolil. Pardon, že slyšíte dětský hlasy, protože nemám zavřené dveře. Ne. Jo, oblečení taky jde. Ale jde. Ne, já teď to půjdu. Pomsta. Aha. Proč je to blbý bomb? To ty věci jsou blbý, tyjo. Řekl, nevím, jestli v Minecraftu jsou blbý. Co tady uděláme? Jdeme dolů kolem, což můžeme asi. Jdeme do krafťáku. Krafťák. Ne! Já jsem vážně velký debil. Myslel jinak vám. Jsme normální člověk. Jsme normální. Vypadne. Dobrý. Dobré. Koukněte se na... Doufám, pokud znáte Jolandu tu jeskyni, tak doufám, že jste viděli už, jak komentovala mistrovství světa, pokud ne, jak se koukněte, protože je to veliká sranda. A pokud ji neznáte, tak se taky se na ní začnete koukat. Štěně. Ne, bak. Tady. To byl moc jump. Tady ukopeme, že nám to sletí dolů. Ukopeme dřevo a doufáme, že můžeme spadnout. Dobré, zatím dobré. To dobře skončilo, dobrý. Stačí. Ne, to sejme, takže to radši dělat nebudu. Ještě dobře, krapťák. Pardon, že tomu říkám krapťák. Protože vám to nevadí. Že nic to mám. Tak. Uděláme si luk. Ježiš, já nemám provázek. Já myslel, že máme. What the hell? Co děláme? 4x4. Ale nějaký random typka. No, a my nemáme luk, takže se nemůžeme dostat dál. Hala, ten potrol. To má diamond meč. Nemám to mě zastřelí. Ale už jenom dosáhne, protože skočil tam. Jsme na... že slyšíte ječení, protože to je opravdu veliké rušno. Veliké rušno v bytě. Dobře, ještě jsem tam... Já tam omylem blok a zachránil se. Promiňte, opravdu. Omlouvám se, ale... No super, jsem mrtvej. Jsem věděl, že na mě vystřelil luk, ale... Byl jsem, aspoň jsem byl druhý, nevadí.
No, takže jsme na další mapičce. A tak je nová! Na tu mapce jsem hned umřel, takže já jsem rád, že už ji zase jdu hrát. To je nejlibovější mapka. A jdeme to! Diamantová sekera, pardon za moji výslovnost. Máme Iron Match, takže to bude výhoda na boj na blízko. Netrefil. Má Diamond Match, to je nefér, on podvádí. No, tak jsem netrefil, mohlo už být dead. Nemám. Nemám. Zase nemám provázek. Tady máme Iron! Pořádně uhlí, já vím, že se za chvilku propadnu, no, to jsem říkal. Tak. Maličku a tady jsou ještě. Aspoň budu mít pár. Nějaká chodba. Mače nepůjdu. Se za chvilku propadnu a zdechnu. Mám to říkám už dopředu. Tady máme Jupi melouna. Už se budeme moc našet pořádně. Když je takovýhle vedro, jako... Jo, zdechl! Ono to tam bouchlo jak něco, ale ještě nezdech. Děláš srandu. To je nějaké jaké. Tady máme svůj diamondový, no. Tady máme diamondovou sekeru, můžete si ji, pokud zavoláte i hned, dostanete ji ve slevě za 100 korun, jinak ji můžete někde koupit na nějakým našem e-shopu za 200. Vyberte si, pokud budete mezi prvními 10 volajícími, dostanete ji ještě k tomu za 50 korun a budete mít ne jednu, ale dvě. Seká hodně rychle, což je jasné, když je to diamond sekera. Vybral jsem jí. Pojďme do středu. Ne, nepůjdeme, protože tam je tam punishment. Máme jsme jenom 2. To budu muset riskovat. Tam ho dáme. On se nevšiml, tam je diamond. Tam je diamond. On se nevšiml, to je slepec. Proč teď nemám něco, aby se mu mohl zastřelit? Tyjo. Už mohl být tuhej. Tak já to udělám ještě takhle. Uděláme si nějaký šípek, kdyby jsem objevil nějaký luk nebo víte co se teďka. Mám to věc. Vy víte jakou, ale já nevím. Pírko, pro vás. Teď by se to mít mohlo. Ještě do kapťáku si něco klepnout. Jenom 7. Ne, toho. Promiňte ten zvuk, co slyšíte, to je... Pokud něco slyšíte, tak je to můj, jak tomu říká. Můj leguan. Ne, leguana nemám. Vyhrál jsem! První hra, my jsme vyhráli a... Jupi. Jdeme na další hru. A hubičky! Tam jsou dveře a tam jsou čestky. To je jasné. Třeba ve středu jsou vždycky česty.
A hodněkrát tam něco je dobrého, ale někdy jsou tam i blbější věci, než máš normálně v CC. Ty věci z Českách, v Českách, pardon, tak se vám vždycky nějak, prostě, že máte random náhodně, ne, že víte, co tam bude. Si řeknete, já jsem na tomhle ostrovku, tak tohle to ne. To je kokos. To ne tak je kokos. Ne, já jsem kokos. Si tady uděláme další dřevo a vydáme se hned do středu. Mám ještě šmorůvku. Nám teda vystačí, což si myslím, že ne. Nemám vodu. Takže soused nám spadl. Další soused tam taky spadl. Při cestě. No a já si budu muset ještě udělat hlínu. Jdu si pro hlínu. Protože nám nevystačí dřevo. Což je jasné. Zase dřeva nám nevystačí na vzdálenou cestu. Nevystačí, takže ještě tak 3 hlíny a bude to stačit. No, takže on už je to někdo dřív než my, takže to je problém. Má diamond. Ne, necílej! Ne! Proč já chodil pospátku? Tam všichni to měli dřevo. Proč jsem já chodil pospátku? Takže jsme na další hezké mapice, která se mi líbí, která je těžké se tam dostat, pokud jste tam na ostrovku, protože to je úplně dole. Jak jsem říkal. Tak. Nice, věci máme v České. Tak to budeme opravdu silný, pokud nespadneme sami. Nice věci. Tady chybí nám přilba. Máme nice věci. Jsme nějaký varzák. Jsme vlastně všichni varzáci. Mám, ano, Minecraft Vares, takže kupovat si Minecraft nechci. A pokud si myslíte, že tohle bude takový ten kanál Minecraft, prostě, že budu hrát Minecraft, tak to ne. Mám Minecraft a tam nejsem do něj blázen. Takže abyste si neřekli, nebo další zase Minecraft vyjde určitě. To ne. Minecraft není hra, která by se měla furt točit. Třeba jako gamer Minecraft Box. Tak Minecraft Box to je jasný, že je točit Minecraft, že to už mám v názvu. Ale já tam nemám Minecraft. Takže bude tady, očekávejte, že natočím Team Fortress někde teď. V době. Dobře. Možná natočím Team Fortress a další videa, to záleží na tom, co se stáhnu za hru. Nebo koupím. Ukopej to už. Tam ještě dost, tyjo. Ale docela jako zános. Půjdeme už do středu, myslím, jo, půjdeme. To myslíte. Vy říkáte, že jo, takže já tam jdu. To já spadnu. Je to nějak černý hodně. A tohle postavit, tak to byla těžká práce, to všechno vykopat. Rozkopat to dole. Udělat to jen takový dostupky. Skoro jsem. Jsou tam stromečky, takže budu mít víc třeba. Jsme už jenom 3. Tak my jsme byli už ze začátku jenom 4. Jablíčko!
Jsme ve středu. Máme tady taky dobré věci, ale ne úplně nejlepší, které se nám už budou hodit, ty se nám moc nehodí, ale taky k ničemu budou. Ale všechno nahoru. Vykopáme si další Tady jsou vlastně další částky. Zase dáme. Tak. Zlatý ingot, sílu, melona a pazovorek uhlí, maso, pečený losos, vodičku a tohle nechce. Vaše. Diamond meč! Tak to je teda síla, Diamond meč. Tak to je síla, máme Diamond meč. Tak to bude trochu plně těžší na souboj zblízka. Je tady kraftě? Není. Přejmenout. Tak. Děláme to. Ale... To sejmu. Jsem na to kousal veliké housto. Hahaha. Ne, on ještě nebyl na tom. Zkusím ještě jednou sejmout. Mám dřevo. To bude poslední hra, pak už to asi ukončím. Vyhrál jsem. Jak jsem říkal, poslední hra. Tak já se s vámi rozloučím tady pro tentokrát. Další video očekávejte brzy. Nechně. Další video očekávejte brzy. A já se tady pro tentokrát, no prčič! Otravujte mě, neotravovat. Já se s vámi tady pro tentokrát končím, takže čoky čoky.